Čau lidi, tady Vráťa z Moravy, zdravím vám z toho teplého moravského léta. Je sice 5 hodin ráno, musel jsem si malinko přistát, už jsem něco podělal, aby bylo na výlety, ale dnešní video bude o tom vlastně sestřih ze včerejšího dne, co jsme zažili, co jsme viděli a kde jsme všude byli. Včera jsme vyrazili směr Brno, přistali jsme si už někde ve 4 ráno, vyrazili jsme v 7 ráno, aby jsme tu byli včas. Měli jsme cestu dobrou, jak jsem říkal, nejeli jsme na Litoměřice ani na Litomyšl. Vzali jsme to směrem Praha, Kolín, jsme to střihli, Havlíčkův Brod a Jihlava. Byli jsme tady za 3 hodiny, i našeho průvodce Františka jsme zaskočili, jak jsme tady byli brzy. A tak nás vzal ještě na výlet. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Koukněte trošku pokochat krajinou. Přijeli jsme o hodinu dřív, než čekal, takže jsme ještě nešli na oběd, vzal nás na procházku. Já jsem mu sice na začátku říkal, že mě trošku pobolívají kolena, ale on mi přinesl mastičku, že prej to bude dobrý. Takže my jsme byli na procházce a potom na obědě. Říkám Brno, ale byli jsme Veverská býtiška na obědě. Říkám snad dobře. My jsme zůstávali na periferii Brna. To byla i naše výhoda, protože autem jsme se vyhli provozu. Těsně před Brnem byla kolona, ale tam už jsme sjížděli, takže všechno v pohodě. I proto jsme přijeli o dost dřív. František pro nás měl plán, který my jsme sice věděli, nám ho posílal, ale nečetli jsme to. Vzal nás na loď tady na Brněnskou přehradu. Naskočili jsme na loďku Dallas, aby jsme zašli, zajeli. Tadyhle máte mapičky, ty mapičky jsem tady scháněl, nebyly ty na začátku nic moc. Tohle ta Brněnská přehrada, pohledy trošku z historický. A takže František pro nás připravil takový putovní výlet. Začalo nám pršet, představte si to, pršelo, i když jenom na ty lodi, a to bylo asi 10 minut, a pak zase sluníčko a krásně. A tadyhle, tu loďku, když chceš, tak musíš takhle mávat, Pavlina, to moc nešlo točit tím, tou cedulkou, takže by jí loď nezastavila, hned odjela. Říká, ne, já tebe nebudu. Ta si skočila teda aspoň, to je houpačka, Pavlina má ráda houpačky. Procházka byla hezká, lesem. Z kopce do kopce, prošli jsme se pěkně, ještě jsme nevěděli, co ten František na nás připravil. Ale bylo po obědě, takže se to dalo. Zase ty kalorie extra vyjít, pohledy tady na tohleto je hřbitov s kapličkou. Na hrad Královský hrad Veveřín, to jsem si tam nahrál, protože já zapomínám všecko, tak abych si to vzpomněl. Veveřín, velký hrad, trošku zdevastovaný, že prej armáda se tam dělala skladiště, takže tam to moc není, musí to opravit. Ale musím říct, je to veliká stavba i s výhledem. Tam nám dali ochutnat víno, to se hodilo po ty procházce, že jsme to spláchli trošku. No a potom jsme zase pokročili v prohlídku hradu. Zašli jsme i do věže. Zamáváme do kamery. Tak lezeme. Tady já jsem ráno venku, abych Pavlínu nebudil, protože říkám 5 hodin. A jediný, co je tady otevřený, je kostel. Jinak i ty lidi tady ticho, nic se neděje, ale to je jenom odbočka. Takže pokračujeme v prohlídce. Pavlina vyzkoušela záchod, jak to dřív chodilo. Tkaní budka. Tadyhle měli zimní zahradu dokonce, už tenkrát, a i tam byl skleník. No a naše zase putujeme, teďko zase jdeme na loď, na zpáteční cestu. Že zážitky budou, zase jich víc a víc. Tohle je lávka přes tu Brněnskou přehradu.
je poměrně velká, rozlehlá. No ale jak říkám, my jsme se ještě do toho Brna ani nepodívali, jsme tady na těch periferiích, snad zítra, říkal František, což znamená dneska, že nám ukáže z dálky Brno, výhled na Brno. Ale tak co, tak města už jsme viděli, zase jiné zážitky tady, to jsou zastávka Skály na Přehradě. A z jiného úhlu. Tadyhle vidíte ty pilíře, že prý to bylo, za Hitlera stavili dálnici, ale bohužel víte, se obrátil, nestihl. No a my jsme byli v cukrárně, nám zase cukrárně, kde jsme bydleli, smál, dali jsme si český větrník. Ale co mě fascinuje tady na těch cukrárnách v Česku, že prodávají i pivo. No tak to je pro vás asi normálka, ale pro nás je to něco novýho. Přijeli jsme, takhle to vypadalo v pokojíku, já jsem si říkal, odpočíneš si vrátil, rozdělený postele, jen jsem odešel do auta, hned to babi nedala k sobě, ty postele. Takže, jo, tady přátelé pro nás vydávají takovýhle reklamní inzertní noviny. A tak tam máme i vlastní inzerci, podívejte, tady nám tam takhle dali inzerci. Děkujeme ještě jednou. No. A po obědě, po výletu jsme si chvilku odpočinuli a jdeme na setkání teďko. A zase, František, to je kousek, dojdete pěšky, tak jsme šli asi půl druhého kilometru kolem Přehrady, to bylo hezký, procházka, vidět ten brněnský život, jak to tady frčí. Kolem Přehrady, tady restaurace a takový tyhle ty kavárničky. Jak je léto, krása, hele, není nic lepšího než český léto, nebo léto v České republice. Se vším tím, co se tady děje, ty koncerty a no. Tak jsme si udělali takovýhle kolem zase Přehrady výlet z jiného pole. Pavlína neodolala, vyzkoušela vodu, zjistila, že je mokrá a studená. Aspoň si umyla nohy. Osvěžení. No a náš cíl byl tady hotel Rakovec, tady si to pamatuju, Rakovec. Dneska jedeme do Rokavy, v Rohatci. A přišlo se na zase příjemných, já nevím, 20 lidí, bylo to milé setkání. Já jsem i v Blesku, viděli jste mě v Blesku? Tady mi přivezli Lubo z Vysokého Valašského Meziříčí značku. Už mám druhou, dostal jsem jednu i v Praze. Tu jsem si ještě nerozbalil, to si nechávám jako překvapení. Tady výhled z toho hotelu na, zase na tu Přehradu. Na fanoušci. No a František si nedal pokoj ani tady. Organizoval společnou fotku. Díky němu vlastně máme tu fotku společnou. Kdyby to nezorganizoval na začátku, tak zase máme prdlaj. Takže aspoň takhle děkujeme Františku. Tady, jo, došlo i na jídlo a jak říkám, to teplé léto se tady moc neoteplilo, já jsem si musel dát svařák. To nevím, co opatrně, to léto tady je takový. No a Mírovu jsme tady ochutnali, jeho domácí meruňkovici. Tak jsme připili různáma, různý drinky tam proběhly. Mysleli jsme si, ono se nehlásilo moc lidí, že přijde, tak jsme si mysleli, bude to krátké setkání, budeme brzy doma. Nakonec jsme se dostali domů až někde po 10. hodině zase. Tam jsme končili skoro v 10, už nás vyhodili. A kde je můj svařáček? Tady. Jo, jo, léto v Čechách je zrádný, v České republice je zrádný. No a tady už se vlastně loučíme, rozcházíme se. Jak říkám, už bylo pozdější čas. Loučíme se, někteří zůstávali na noc. No a tady s Františem zase jsme šli pěšky, nabízeli nám odvoz. Počkejte, ještě za ty 2 kilometry, tady s naším osobním tyranem. Ale my jsme toho nevyužili.
abych si na toho tyrana posvítil. My jsme našlapali 19 kilometrů dneska nás donutil. Co povídám, asi bez 200 na 20 to skončilo včera. Ale tohle mě fascinovalo, tady ty čtvrti tady všechny měly osvětlený, vidíte to osvětlený uliční značky, jak se to jmenuje? Ne uliční značky, uliční čísla. No a podívejte se, došlo i na to mazání těch kolen. To jsem ještě nevěděl, opravdu to přišlo vhod. Oni říkají, že to bude asi i s tím cukrem, tady tím nadváha, co jsem tady přibral ty kila. Tak zatím, mějte se.